To není jenom hudba. Ta je pouhým článkem, řekněme, vrcholným v celém řetězci teoretických poznatků, které aplikované do praxe. Co doma komora? Kravín mlíko stál. Kraviny do kravín, ale nevelku. Rád stavřit nedám. To je ráj. Já se na to nemůžu dívat. Hej, dej si mlíko. Doj, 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 doj. Vole louky háj. Hej, sexy mlíko. Doj, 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 doj. Tak co chlad? 18% nad průměr. Slunce se nastá. Ty tu, ty tu.